tak tady to je. To je Dolanský rybník, jo, to jsou Holany a to je Dolanský rybník, tamhle je Ranov. Tamhle v protisvětle bude Vlhošť. Tloušťka ledu je 10 plus centimetrů. Měřili jsme to na dvou sondách. Mělo by to být výživnější než včera. A tenhle je prostě taková, je to dynamická hmota, takže tak různě pracuje a křupe, praská. Prostě dělá si to svoje. A hlavička je z toho trochu nervózní, jo. Vyrobili ten prototyp keře 001. Akorát třeba ustřed ty špičky tady. Aha, sorry. Já nějak to jako rodělat. Je to kladivo, násada, pak takový šroub. To popíšu v nějakém dalším videu, protože já jsem youtuber.